velkolepé premiéře spektakulárního představení shledá zde přítomné verše. Je to drama o studentovi, při kterém se přítomným dámám dech zúží a pánům oči zamyšlí. Kruže, aby nevzlatila zlato a nemarnila čas, hra nech začne. Oslyšte příběh o tom, jak strašlivý drak. Drak? Co tě nemá? To ohrané je téma. Tohle je příběh o rytířovi, jenž studentem se zval. Je to příběh zcela nový. Chcete vědět, co bylo dál? Ten rytíř měl v světě družku, krásnou princeznu. Před sňatkem však obávanou zkoušku slomit musel. Bál se v skrytu. Tu sem donesla strašlivá zvěst. Zlá čarodejnice, střední škola. Připravila podlou lest a maturitu ukořistila. Rytíř student nemeškal. Na cestu se hned vydal. Nezatížený starostmi a vyzbrojen svým znalostmi Na svém dlouhém putování pomáhal tam a hned zastavil. Tlačil stařenky do strmých strání, stavěl mosty, bránil hrad. na cestě potkával různé figury. Žádná se mu však nezalila hlouběji do mozkové kůry. Tu se však objevila postava tajemná, oči jak studna, opravdu bezedná. Cože tu cizinče cestuješ sám? Nepředstavuj se, tvé jméno znám. Jedu si pro ženu, zas je unesená. A to již unes? Zlá stařená. A střední škola, tu dobře znám. Já ti teď na cestu dobrou radu dám. Střední škola se spikla se školním řádem a lidi zaklínají společně 7. pádem. Na, tohle vezmi si. Na to odpověď s kým si a s čím si. Podivná stařená. Někdo jde. Tohle houština. Co tu chceš, pane? Jsi jaký znamený? Na tebe čekám. Čekají tě problémy. Po tvé cestě doslechl jsem se. Ty nemáš rozum? Nejlepší práci? Jít bude bez derivací? Střední školy vládnou novými kouzly. Dej pozor, aby ti nevyklouzly některé z tvých mnoha znalostí. Nejsem hoku bez starostí. Na, tu máš a dobře opatruj. A pamatuj, že tangens je nejlepší tvůj přítel tvůj. Moudrý stařec, však potrblý. Ty integrály na něj asi dole. A tak se vydal na cestu. Spěchá zachránit svou nevěstu. Leda zde, trochu pozdržel se. Nejčastěji však proudil lesem. Zas další. Tohle snad udola. Co tenhle poví? Hej hola. Tady jsem, panáčku, jsem rád, že jsem tě stihl. Aspoň tu chviličku nevíc, to by byl hřích. Mám pro tebe tajnou zbraň. Tuto knihu dobře chrání. Kant i svatý Augustinus v boji babiznu budou mínus. Ať tvá mozková kůra střebala bez jeby. Dobře dík, učený pane. Sice nevím, co se stane. Však děkuji ti. Za tvé rady. Už je ke mně zády. Co si tu probláš, brachu? Nedal by si trochu vrachu? Ne? Dobrá, nemám čas. Na cestu to láká zás. O tvé cestě už si povídají. I daleko bouření v svém kraji. Toto bych měl usnadnit. Boj, který prostě musí. Stratosféry rovnoběžky, pak už boj nebude těžký. Co to bylo? Zjevení či ďábelské mámení? Rytíř ulel a
spokojně spal. Ne však dlouho. Co bylo dál? Stávej, pane, už je čas, na cestu se vydej zas, milá strára, a ty tu válíš se v bezpečném úkrytu. Povstaň a pečlivě naslouchej. Bez biologie ten boj hned zdej. Já si teď už asi zděkuji a nezapomeň. Děkuji. No, co to tu? Archiválie? To je člověk. Patálie. Nezašlápal jsem vás, mladíku? Věřte, většinou nemívám ve zvyku vydávat se po stopách živých, ale tenhle příběh na mě dramatikou dí. A tak hned na cestu vydala jsem se, ale jsem trochu ztracená v lese. No, snad někomu neublíží, když vám předám tuhle tíži. V boji se zlou maturitou letopočty vám pomohou. Ale teď již omluvte mě, viděla jsem skamenělinu na zemi. Pro boha, snad už je konec. Kniha mi vystě škoranec. Na cestu se vydat musím. Studentko mě ozval, že v cestě pokračovat bude dál. A ve výši, kde jen orel lítá, ve věži zamčená maturita. Podivný kraj, vyprahlý, kam to mou milou zatáhli. Kdo mě to budí? Kdo to láká? Vstávat tak brzo už mě neláká. Já tě budím, víš, kdo jsem? Teď se mě neptej, jsem unavený. Ptát se budu, jsem zvídavý a spousta věcí neleze mi do hlavy. Třeba proč přede mnou skrýváš tu mou milovanou maturitu? To bys rád věděl. Nepovím, za to však. S kým, s čím? S čím jsi, babo zlá? Myslíš, že jsi mě převezla? Já znám více, než si myslíš. Schválně, jak s tímhle si poradíš? Derivace integrála a y na druhou. Tvé čáry už ti nepomohou. Promiň, ty fakt za ty vokál. Je nepřemůžeš, chlapečku. Raději z něj lokál. Však já ještě něco zkusím. Jednou ti kouzla dojít musí. Okémova břitva. Polsko, Rusko, Litva. Hyperbola, parabola. Uštěpavo peklo volá. Fenolftalan alaniny. Už se nedožiješ se mi. Mohlo by fakt ocity. Tohle bude souboj lidí. Freud nebo Masaryk? Zbojiště, se ozval Rick. Bílá hora. Hitlerjugend. Skončíme, chci mít víkend. Pasáty a pouštní bouře. Není ohně bez kouře. Indukce a volný pád. Teď si chlapče budeš kát. Antika a starý Řím. Porazím tě. Už vím čím. To síla mých znalostí ti pronikne až do kostí. Rytíř s babou už se ví, a že si nic nepromí. Baže, spousta rán padá semhle, padá tam. Po boji dlouhém, hodinovém, však babizna padá na zem. Padni. Netlí se tak pitomně a prostě padni. Hurá, vyhrál jsem. Těžkou zkoušku složil jsem. Teď je moje maturita. Víno ať teče, ať to lítá. Moc se nesměj, neřáde. Se utkáš se řádem. Někdo volal, zdá se mi. Co ty se tu válíš po zemi? To on přišel pro maturitu. Dobře, že už taky si tu. Mě už přemohl, ale tebe snad nepošle do nebe. Tak se ukaž, človíčku, co odvahy máš malíčku. Odvahy mám víc než dost, však ty si tu jen pro zlost. Víš, kdo mi tu kryje záda?
strašlivý kat, studentská rada. Ach, moji milí, jsem tak šťastná. Babi z ní na tvář zlá mastná, už nestraší mě ve spaní. Oj, pohladím tě po skráně. A tak spolu šťastně žili, jedli, hodovali, pili. Každé mračno rychle přišlo. A co z toho svazku vzešlo? Velké finále už je tu.